Zdravím a vítám vás u dalšího videa ze hry FIFA 18. No a dneska, jak už můžete vidět, tak si dáme FIFA Ultimate Team. Po, dá se říct, dlouhé době. Podíváme se nejdřív, že jsem ještě nekoukal, co je vlastně tým týdne, vlastně tohle 16. už dokonce. A... No, nevidím tady nikoho, koho bych úplně chtěl. Možná ten Dybala vpravo by byl pěkný. Ale úplně na PKčku bych ho asi úplně nechtěl na tom křídle. Tak v Ultimate Teamu se u mě za vlastně od posledního videa, co jsme, nebo co jsem hrál, tak se změnilo strašně moc věcí. A no, pojďme se na to podívat. Dáme si mužstva. Máme teď jinak pojmenovaný, mám tady 4 za, respektive 5, za který hraju, plus tým do té víkendové ligy, kterou jsem zkoušel. Tam teda ještě zatím se to musí jakby ten tým dodělat. No ale hlavně tým, za který jsem opravdu rád, nebo jeden ze dvou, protože já hraju především s těmi prvníma dvouma, tak je tady ten můj argentinský tým, o kterém víte, že jsem ho měl předtím, vůbec nebyl v podobě, v jaký je teďka. Byli tam jiní hráči, někteří teda, myslím Pastore tam zrovna byl, ačkoliv nebyl v tady té kartě, kdy je vlastně Pastore ve formě. Dá se říct, já mám tady ty samé týmy, co mám vlastně tam, tak mám vytvořený i tady, z kterých vlastně takhle nějak by měl ten tým vypadat. A vlastně ty hráče kupu, dá se říct, tady odsaď. Což znamená, že teď jsem zjistil, jako, že třeba ten útok, ten Gomez, jak ho tam mám, tady ten, tak on je sice dobrý, ale myslím si, že úplně, že by tam, nebo respektive, že bych potřeboval střídat někoho, proč já to na toho Perotyho, jak už jak se, toho jsem měl vlastně minule, no ale teď tam mám Gomeze a myslím si, že ten Peroty není úplně nejlepší, co se týče vlastně toho hlavního útočníka, takže bych ho dal spíše na ofenzivního záložníka a místo něj bych právě koupil tady Icardio ve formě teda. A on teď není na trhu? Oh. No nedávno byl a byl za 37 tisíc, myslím, zhruba, tak kdyby se tam objevil, tak já si ho určitě koupím. No a vlastně kdybyste se ptali, kde zrovna já jsem vzal tolik peněz na to, aby jsem si koupil především tady ty tři hráče ve formě, jak mám, tak je to i velice jednoduchá věc. Já jsem prodal všechny hráče, úplně všechny hráče, který mi přišli, že je prostě jenom mám v týmu, ale nehraju s nima, nemám je v žádném týmu poskladaném, tak jsem je prostě prodal. Plus jsem prodal hráče z francouzské ligy a z italské ligy, protože mi respektive z důvodu, že úplně za ty týmy bych hrát nechtěl a že takhle těch 5 mi bohatě stačí. Což znamená, že jsem najednou ty lidi to ode mě začali samozřejmě kupovat, protože ty hráče chtěli. No a já jsem přišel k penězům, za který jsem si vlastně koupil jak Pastoreho, tak Benegu. A na Otamendiho jsem si viděl tady ve Squad Battles, kdy jak vidíte, tak teď jsem gold 3. A vlastně každý den, co odehrou ty 4 zápasy, tak se dostanu do Gold 2, což je pěkný a chtěl bych tam určitě být. No a dneska si dáme jeden zápas. A vlastně já to hraju tak, že se nejdřív kouknu na hodnocení, souhra mě úplně nějak moc jako nezajímá. A když vidím, že to hodnocení, ten tým je nad 80, tak to hraju na tu obtížnost na profíka, kterou si myslím, že já jsem schopen vyhrát. Protože samozřejmě, když prohráte, tak nemáte, myslím, ani polovinu, ale možná dokonce třetinu těch bodů i... No, bodů, peníze tu už jsou trošku vedlejší.
No a třetina bodů je pro mě málo, což znamená, že já radši si to dám o tu obtížnost níž, abych ty zápasy vyhrál. No a proti týmu, který mají pod 80, jako je zrovna tady ten, tak si tam dám tu setou třídu, abych měl těch bodů samozřejmě víc. Což si myslím, že je docela dobrý. A body z toho získávám. Teď budu v té gold dvojce, za to dostanu 13 000 minci, takže to už budu na 20. No a když mi z těch dvou balíčků, který tam padne něco pěkného, tak to bude super. Tak tady si aktualizuju tady ten seznam. Ještě jednou, pak já jsem je tam dal na nějakou cenu, která mi přišla jako docela dobrá. Teď jsem to teda minulý týden jsem tu cenu snížil zhruba o 500. Tak mluvím se za vruší. Chtěl jsem dodat, že vlastně teď když se ty předměty zase neprodají, tak tady ty, co jsem dal, já nevím, proč jsem je dal za 4 500. Či já jsem vždycky koukal na, já jsem se podíval, kolik stojí jeden trenér, tam bylo okolo 5 000. Tak jsem tam nahodil 5 000 a teď jsem to snížil na 4 500, tak pak to zase snížím, dokud si to vlastně někdo nekoupí. Tady ty levný hráče snížím třeba zase o 100 a tak. A teď si někdo dokonce koupil dres. Tak to je super. Takže tady mám ještě, kolik je to věcí? 32. 32 věcí, které nechci. No a z tohohle jsem si vlastně takhle viděl na tady ten úžasný tým. Vlastně tady mám ještě čtvrtýho hráče ve formě, což je Perez z argentinské ligy, který je, musím říct, fantastický, ale mám ho jenom na stříhačce. Jedinou vadu, kterou vidím na tomhle týmu trošku, je tady Bílý a na SOZ-ku, přitom on je vlastně defenzivní hráč, nebo defenzivní záložník. Takže on je tam trošku, ne přítěž, ale není tam úplně tam, kde by měl být, ale má to takhle udělaný, protože Benega, nebo vlevo takhle, víte, že mám hráče ze španělské ligy, tady vlastně Bílý a Gomez jsou z italský a tady vpravo Pastore s Di Mariou jsou z francouzské ligy z PSG. Takže mají takhle dobrou souhru mezi sebou aspoň. No a na střídačce v každém zápase musím říct, že střídám Rocha buď místo Garaje nebo Musashiho, protože na těch křídlech se hodně unaví. No a právě jsem si sem dal teď Fernandeze místo Lanziniho, protože opravdu ty obránci se dost často unaví. No a pak většinou si dám právě Pereze do zálohy a teď většinou se unaví buď Gaitán vlevo nebo Di Maria vpravo. Což znamená, že dá se říct, že Perotti, Fernandez i Romero jsou tady, dá se říct, zbyteční. Ale jsem s tím týmem spokojený. Pak tady tenhle tým jste myslím viděli, že to už jsem asi v tom posledním díle jsem s tímhletím německým týmem už hrál. Tady moc změn není, mám tady akorát Draxlera, tady Werner v útoku a Miller. Miller byl překvapivě levný, jak jsem ho rovnou koupil. Akorát taky by mi seděl Miller spíše tady, kde je Gorecka, na tom SOZ-ku. Takže je možný, že ho tam někdy dám. Pak tady mám ještě Gündogana a tohle Heveres. Takže to jsou změny a jinak myslím tady ty hráče jsem i měl stejný. Takže s tímhle týmem jsem taky spokojený. Pak tady mám tohle ze Španělska, ne z Anglie. Anglický tým, stejná sestava jako u těch Němců. Tahle sestava mi přijde velice dobrá. Takže ji hraju i tady. Tady asi žádná změna asi úplně nebude. Jestli mi někdo možná padnul z nějakých balíčků, který jsem otvíral, tak je to možné, že tam je. No a pak tady mám už jenom španělský tým, kde asi změny budou. Koupil jsem Umtitiho nedávno a Asensia.
A tady, abych doplnil ten tým, tak jsem koupil Semeda, Suareze, Gomeze, a Parecha a Sergio Roberta, a jinak by ten tým měl být asi úplně stejný, jako jste viděli. Ještě si tady Delefua. Já jsem koupil víceméně půlku hráčů z Barcelony. Ale taky ten tým je dobrý. Pak tady Česko jsem mezi tím. Už tady mám skoro kompletní, chybí mi 4 hráči. Což je vlastně Šural ve formě a Vidra ve formě. A teď ještě nevím, můžeme se podívat. Tady to máme, jak by ten tým měl vypadat. Takže vidíte, že nemám Čecha v brance a Vidru se Šuralem, který jsou ve formě. A tady mi chybí Pavlenka ještě, který vždycky je chvíli na přestupu a pak zase chvíli není. Teď když tady, ale teď pak nebudu. Takže tohle mám spíš jenom fakt, když narazím ve Squad Battles. Nebo hrál jsem teď s ním tady v té sezóně, jsem zkoušel zápas, tak jsem hrál právě s tímhle týmem. A je docela dobrý. No a tým na víkendovou ligu vypadá takhle. Je to teda... Já musím říct, že já se tomuhle týmu jsem se smál, když jsem ho složil, protože já jsem si říkal, že bych tady ten tým si udělal jako, protože jsem byl zvědavý, jak vůbec hrajou hráči v Americe, v té MLS lize, tak jsem si koupil 4 hráče, ty nejlepší, což je samozřejmě Via, tady je to Alessandrini? Ne. Giovinco, ty já to nemůžu přečíst. Takže prostě tady ten Ital, pak Kaká a Schweinsteiger. Chybí mi tady akorát Pirlo. Ale jelikož jsem zjistil, že do víkendové ligy smíte použít jenom 4 zlatý hráče, tak jsem to sestavil nějak takhle. A protože jsem neměl stříbrný hráče, tak... Nebo respektive jediný stříbrný hráče, který jsem měl, byli... ten zbytek ze Sparty, který jsem si nechal, což je tady ten jeden... hráč. A Plavšič a ještě, no, Karle, co jsem měl v tom českým. Tak jsem sem nazval ty Čechy. Musel jsem se teda dokoupit brankáře. Pavlenka mi přijde teď velice dobrý ve skutečnosti. A dokoupil jsem vlastně hráče, tady jedno brankáře a pak 3 hráče z Manchesteru City, s kterými se mi hraje normální FIFA dobře. Tak jsem se sem koupil. Tak to je všechno. Teď k těm změnám, co jsou tady v Ultimate Teamu. No a jelikož vůbec nevím, jak dlouho jsem tady kecal, tak dáme jim tady jednu tu kondici a dáme si nějaký ten zápas. Tak co, dáš jim tu kondici nebo ne? Tak super. Si budu muset nějak dokoupit. Jsou hodně dobrý týmový kondice. Tak dáme Squad Battles. Dáme si to teda asi s tímhletím prvním týmem, když jsme se zrovna, co má tady ten? Ty krásu, Aguero. Útok ze City, to je pěkný. No, velmi pěkný tým, velmi pěkný tým. Daniel Vaz, to je pro mě známá tvář. Ibrahimovič na SOZ-ku, to je velice zajímavá pozice pro mě. A tak můžeme si to dát proti ním, akorát si to dáme na profesionála a ne na světou třídu. A dáme pokračovat. Jsme teda domácí tým. Já mám vlastně pro každý ten tým, jsem vám ještě neřekl, tak pro každý ten tým, co tam mám, mám své vlastní dresy, své vlastní logo a i vlastně svůj vlastní stadion. Protože když jsem to předtím hrál jenom právě s tímhle týmem, tak mi přišlo. Tak jak jsem vlastně vždycky tady ty Squad Battles hrajete na svém stadionu, tak už jsem je prostě nějak okoukal, tak jsem nakoupil pro každý ten tým vlastně nějaký, dá se říct, domácí stadion, což znamená, že právě tady pro Argentince mám stadion La Bombonera, nebo jak se jmenuje, nějak takhle. A je to vlastně ten stadion, na kterém hraje Boca Juniors v Buenos Aires. Stadium and the great games here as
It's a thrill to be at La Bombonera. Yeah. Oh, huge thrill. I've seen it often enough on the TV, Martin, but this is my first visit and tak to útoku, co mají oni, se docela bojím. Tady vidíte, takhle bychom si toho hráče vyměnili, bych byl naprosto spokojený, že Sergio Aguera bych rozhodně v týmu uvítal. A doufám, že se ho někdy pořídím, protože tam už opravdu krom Icardiho, který, jak říkám, stál tak 30, možná 40 tisíc, tak zbytek toho týmu je opravdu hodně, nebo těch hráčů takhle, jsou hodně drazí a já doufám, že je teda někdy získám. Javier Pastore ve formě je naprosto neskutečný. Hraje se s ním strašně dobře, ačkoliv má občas výpadek, že v nějakém zápase mi přijde jakoby najednou neuměl hrát fotbal. Ale pak přijde zápas, kdy dá hat-trick nebo dva góly a to je prostě úplně jiná liga. A myslím si, že ze všech těch týmů se pak můžeme schválně podívat na konci. Kdokoliv má gólu, vím, že to vede Gomez, asi před Wernerem, myslím. A myslím, že dokonce už třetí je dokonce Pastore a to je prostě neskutečný hráč. To samý v brance Rulli. Ocenil bych, kdyby Rulli dostal nějakou tu kartu ve formě. Že tady by se mi přesně hodil, protože už teď chytá fantasticky. Já jsem si říkal, že to je nejslabší článek toho týmu, ale on prostě ze začátku jako by mi nechytal těch možná prvních pět zápasů. A od té doby chytá úplně fantasticky. Nevím, jestli mu nějak výváři EA u nějak upravili statistiky, ale prostě chytá fantasticky. Na to, že má hodnocí 83, si myslím, že chytá jako brankář, který by měl hodnocí tak 86. Že skvělej. No a mezi tím jsem dal uvítací gol. A dal ho. Mně se zdálo, že tam je nějak vystrčený ten obránce. Tak dokonce dal gola na obránce, což je pěkný. Má uvítací gol mám vždycky rád. Takže první gol na naší straně. Tak Gaetan, škoda, že ten míč že mu ten míč nesebral. To je fakt škoda. Na druhou stranu ten bílý, a když ho dáte z toho SDZ na SOZ, tak je zajímavý, že on jak je vlastně má dobrou obranu, tak v tom útoku čas od času jako získá je ten míč. Což je jako vtipný, že vlastně má takový obránce v útoku. Bohužel pak, když potřebujete, aby vystřelil na branku, tak to on nedokáže. A je, teď Gomez nevystihl míč. A dokonce ani Di Maria si s míčem moc nepomohl, aby ho získal. Trošku jsem přemýšlel ještě, co se týká tohle týmu. Dát toho Rocha místo Garaje do té obrany. No a tohle prostě Rulli je fakt skvělej. Tohle by spousta branků nechytilo ve FIFA. Ale Rulli tento dokonce drží. Což je skvělý. A fakt se můžu jenom vynachválit na to, jak je levnej, tak opravdu se můžu vynachválit. A doporučuji i vám. No a Gomez dává další. Další gol na 2-0. Tak, zatím to jde velmi dobře. Tak, snad se to nějakým způsobem nepokazí. Jinak, kdybyste chtěli
kdybyste schánili nějakou nějakýho levného hráče, který je ve formě, tak z těch třech hráčů, co, no vlastně čtyř hráčů, co já mám, tak jedinýho, který si myslím, že není úplně nejlepší z těch čtyř, tak je ten Benega. A když jsem ho měl v normální kartě, tak mi přišel opravdu lepší i než Pastore, ale jakmile jsem ho měl oba dva ve formě, tak Pastore dává góly, dává přihrávky, má asistence, všechno. Ale a Benega bohužel ne, ale zase Pastore mu dojde většinou dřív. Dřív tam. No a teď mi padlo to slovo, ale že mu dojde energie ke konci zápasu, takže většinou Pérez střídám právě za Pastoreho. Tak tohle byla už špatná přihrávka. Ale zase Benega má výhodu v tom, že je takový dravej po tom míči a opravdu si je schopen na ten zápas odběhat celý, což je strašná výhoda u něj a Pastore například nemá, což je škoda. Ale tak když se poštěstí a bude tam pak ten Di Maria, teda Maradona jsem chtěl říct, a pad by mi třeba z nějakého balíčku, tak by to bylo super. Ale to bych musel mít opravdu veliký štěstí. A škoda, ale byla tam teč toho obránce. Tak, pěkná kombinace. A teď jsem to překombinoval, ale ještě mám míč. A Pastore, je třeba dech, ale prostě neskutečný. Tak tohle je jediná výtka, co mám k tomuhle stadionu, je, že jak mám blízko ty tribuny, tak jelikož já hraju na tuhle kameru, když jste se někdo ptal proč, tak protože mi to přijde takový přehlednější, nebo pro mě je to fakt přehlednější, než to mít vlastně z toho televizního záběru. A hlavně už jsem se na to zvyknul, hrál jsem takhle NHL-ko, hrál jsem takhle starší FIFA, tak se mi to nějak moc nechtělo ani měnit. Takže to je ten důvod, proč hraju s touhle kamerou. Pastore dobře, ale míč ztratil, nebo respektive ztratili jsme míč a Rulli skvěle a teď nevím, proč mě to trošičku seká, přitom do teďka to běželo skvěle, tak nevím, snad se to nějakým způsobem zpamatuje. Má Pastore a běží k nám Kevin De Bruyne, to bych taky strašně moc chtěl, ale ten bude, ani jsem nekoukal vlastně kolik stojí, no. A bude drahý. Hlavně teď má ve skutečnosti životní formu. To je prostě neskutečný tahoun z celého Manchesteru City. Tak a ty, tohle sekání už mi trošku vadí. Tak, vypnul jsem nějaký věci na pozadí, tak se nám to pomůže. A
Ajajajajajajajaj. A není to gól. Byla to pouze tyčka. Ale velice nebezpečná akce. Jak musím říct, že Gaitán, ačkoliv je na tom křídle, jak jsem se musel přenést ty levý zálohy, tak je tam většinu času neviditelný, ale on je neuvěřitelně rychlý. A to je taky věc, která se mi na něm líbí. Ale taky pravda, trošku v útoku. Když byste potřebovali, aby dal gól, tak už tam taky není úplně nejlepší. Na druhou stranu, už jsem s tímhle týmu nahrál tolik zápasů, že vím, kde, nebo který hráč má kde jaký slabiny a v čem naopak jsou dobří. Takže to je dobrý vědět, když vlastně víte, co od svého týmu čekat. A je to gól? No, tak Di Maria se tam krásně probojoval. A jdeme to slavit se svojí stříjačkou. Chtěl jsem zakončovat s Benegou, ale tak teď ale opravdu se to nějak divně seká. Přitom vlastně jediný, co mi běží, tak je hra a nahrávací program. Tak v čem je chyba, to je. Stopped emphatically and just as well. The approach play looked very encouraging. Now they're. Tak Rojo přišel do hry a hned pomohl týmu. Tak tohle byla zbytečná přihrávka už. Tak si vždycky uvědomím až potom, co to zahraju. A zase Rojo. Tak Pastore, další střela. Taky velice nebezpečná a tohle už zastavil. No a teď už bych možná pískal faul na Di Mariu, ačkoliv to bylo jen takový lehký postrčení. Tak, no a vidíte, Pastore bez energie. Podíváme se na to. Tady to vidíte, no. Pastore bez energie, Benega spoustu. A to je právě ten největší rozdíl mezi těma hráčema. Co se týká právě Pastoreho a Benegy. Takže fakt Pastore první poločas je neskutečný. Ale druhý poločas už nemá tolik energie, no. Tak ještě střídáme Bíliu. Dáme tam do hry Perotyho. Třeba dáme ještě nějaký góla. Tak offside. Rojo. Angel Di Maria.
Gomez. No. Čekal jsem, že by mohl být rychlejší, když právě přišel ze stříhačky, ale prej ne. Bych po něm chtěl asi moc, aby běhal. Tak, no a tohle je fantazie. Tak, akorát kdyby trošku přemýšlel Perotti, tak by to bylo úplně ideální. A teď dostane přihrávku. No a je to faul. Je to faul, no a... Já se kouknu, jak na tom je Perotti. Přijmejme kopama, na tom je špatně. Protože Perotti na penalty je skvělý, ale bohužel na přímý kopy tady zatím nikoho nemám. Tak to musí kopat Benega, který ne vždycky to trefí tak, jak byste chtěli. Třeba právě teď to tam trošku, dá se říct, skoro až nedokopl. Někdy to pro změnu přestřelí. Takže by to... Chtělo Messiho, no, který má přece z těch Argentinců asi nejlepší přímý kopy. Asi určitě, no a Rulli fantasticky, ale gól jsem dostal. Gól jsem dostal, ačkoliv Rulli před skvělý zákrok. Trošičku jsem doufal, že to ten obránce, nebo že trefí to obránce dozad. Podíváme se na to ještě jednou. Teď to vypadalo krásně, a teď kdyby ho trefil dozad nebo zezadu do hlavy, tak to byl krásný obranný zákrok. No a gol dal Kante, tak to je zajímavé. Že Kante je jeden ze záložníků, který už vůbec neumí střílet. Dele Alli. Tak, centr, hlavička a pěkně, pěkně. Ale Decha a brance je neskutečný. Perez, no je to gol. Ale raduje se Di Maria z gólu. Komentátor řekl Perez, ale z gólu se raduje Angel Di Maria. No, oni tam byli oba dva, s devítkou Angel Di Maria, se sedmičkou Perez. A Di Maria dává teda gol. Tak, hezký gol. Gol v posledních vteřinkách, zápas jsme vyhráli 4-1, já jsem spokojený s výsledkem. Di Maria, skvělý výkon. No, tak. Zapomněl jsem si aktivovat ten boost na ty penízky. No a krásně 1105 bodů. No a jeden zápas a vrátím se do Gold dvojky, což je pěkný, což jsem rád. No a v Gold dvojce padají skvělý balíčky. Nebo pro mě skvělý. No a zápas s nejtěžším týmem mám úspěšně dokončený. Tak já si tady koupím tady ten boost. Už mi tady to opravdu moc nezbývá, už jsem si fakt vykoupil skoro všechno. A tohle na 10 zápasů po 1000, takže to je pěkný. No a tady když se podíváme na statistiky hráčů, tak mám Ronalda, který si můžete normálně koupit a na hostování na 3 zápasy. Já už jsem s ním jeden zápas odehrál. A pak tady mám spoustu brankářů na hostování, který bych měl nějakým způsobem využít. No tady Buffon mi padnul nedávno.
ale z běžných hráčů je můj nejlepší hráč Miller s Otamendim. Takže asi Otamendi, který je ve formě. No a nejvíc zápasoval s Gaetanem a Mascheranem, což je pěkný. A nejvíc gólů, jak vidíte, má Gomez, druhý Werner a teď třetí, už se tam dotáhl Di Maria s Pastorem a Lanzínem, takže to je opravdu skvělý tým. Strašně dobře si myslím, že je Gaetan taky. No a na asistence ten Bilia, on se nestratí. I když hraje, dá se říct, pro mě na špatný pozici, tak on se nestratí v tom týmu a ty přihrávky rozdává na všechny strany. Takže já jsem s tímhle týmem naprosto spokojený. No a ještě mám teda naposled, ke konci tohohle dílu, vám ukážu, že tady mám vlastně na každý ten tým, na vlastně tu víkendovou ligu mám tady ty dva drezy. No a pak ke každému týmu mám a jak vlastní ten znak, tak vlastní drezy, tak tady i vlastní stadion. Takže Němci hrajou v Allianz aréně. Tým z BPL ligy, takhle z BPL ligy hraje na Etihad stadionu. Argentina samozřejmě na La Bombonera. Nakonec, tak to jsem se předtím předek. Tým z La Ligy hraje na Wanda Metropolitano. No a Češi teda, protože nemají tady vlastní stadion, tak mi přišel strašně zajímavý tady ten stadion. Čiže když se na to podíváte takhle, se to dá zvětšit, tak ta obří kopule tam nahoře. S tím výsledkem mi to přišlo skoro jak hokej. Jsem říkal, ty jestli tam bude vidět, jak to bude super. Ale stadion je to pěkný. Bohužel ta kopule s výsledkou tabulí tam vidět není. Ale měnit to nebudu. Takže to je k tomuto dílu všechno. Já doufám, že se vám zápas líbil. No a teď by mělo vycházet eventuálně těch videí víc. Měl být i pravidelně streamy od příštího týdne, jestli máte na co těšit. A ještě vám dám vědět asi kdy zhruba by mi to mělo vyhovovat nejlépe. Takže zatím se mějte a čus.